Tak je tam velká konkurence, opravdu velká konkurence a já si strašně vážím vůbec toho, že v tom týmu můžu být a že dostanu tu pozvánku. To je pro mě čest jako reprezentovat a samozřejmě ti kluci hrajou, když to řeknu upřímně, hrajou v lepších ligách. Nechci říct, že jsem jako ve špatné lize nebo takhle, ale prostě je ta liga na vyšší úrovni, mají více zkušeností, někteří kluci hrajou i poháry a to si myslím, že mi chybí, abych se třeba tam dostal, abych třeba dostal více příležitostí.